strašně moc ryb. Zrekapitulujeme první noc. Strašně moc ryb, ale... Ale strašně malý. Od dvou do půl kila. No já pořád nevím prostě, no. Já... 24 koule a... A vzal to 3 kilový kamarád. Já jako, jak se o tom bavili, tak já bych třeba na tyhle dva dal dvě 24, nebo ne dvě, na každé bych dal 24. A zkusit to, co to udělá. Tom, ať na těch prutech, ať jede furt v tom, v čem jede. A uvidíme třeba, nevím, odpoledne, no, jestli se něco změní, nebo... Ale Tom tam má 20, ne? No to 20, no. No a co to rozhodit? 21, 24 doleva, 21, 24 doprava. Protože my nevíme, jako, jestli tam se ty ryby nějak zprava prostě otáčejí, nebo jsou tam jenom malý, jestli mezi tím jsou velký. Jestli tu velkou k tomu ty malý pustí vůbec. Protože to je každou chvilku. A tady dáme jeden blíž, jeden dál, tak jak jsme to dělali. A já teda, když se nebál ten... na jeden dát prostě ty 24 dvě. To bych dal večer. Večer, až myslíš na noc. To dal večer. Uvidíme podle. Ale já bych ten levej prut, já bych ho zamrzkl, bych ho co nejdál. Ten levej. Ne, na levej víme, že tady tam je boule. Ta boule tvrdá a z toho přišly ty ryby. Je kousek. Aha. Ale ten druhý, tak můžeme dát do samý lejny jenom dál. Já bych hodil na úroveň bojek. Bojek, no, jo, ano. Tam je prostě ho mrzknu dál. Ano, no, zkus si třeba vidět jejich bojku ještě. To možná šlo. Když by se to dalo jenom z jednou koulí bez PVAčka. Já bych to zkusil. Bylo, tak zkusit převodit tím jedním úroveň jejich bojky, aby jsme se dostali za to, protože to je podle mě jediný místo, kudy ty ryby sem nám napouje. Kromě těch malejch, kterým nevadí, že si prokličkou mezi pascem. Tak, na ryby. Jo? Aha. Děkujem. Jsme opět po roce v Maďarsku na jezeře Senje. Vloni jsme tady byli pátý, nachytili jsme krásné ryby. Letos máme úplně krajní místo. A hezký místo, máme strašně moc ryb chycených, máme možná 60 ryb, ale všechno malý, 3-3,5 kila, prostě boduje se od pěti kil. Takže se snažíme, podařilo se nám teď podvečír prochytat, máme aspoň 4 bodované ryby z těch 60, takže asi nějakých 30 kilo máme nachytáno. Ale potřebujeme dohnat, jsou tady týmy, které mají 90 kilo, takže potřebujeme dohnat, snažíme se, vymýšlíme něco. Ryb je tady hodně, ale právě, že jsou strašně žravý, dravý, takže k tomu nepustí ty větší. Nepomohlo nám ani zvětšení nástrahy, nepomohly nám dlouhý vlasy. Uvidíme, no. Doufejme, že se prochytáme k trošku větším rybám. Jinak je to tady úžasný, počasí perfektní. Prostě nezastavíme se, nestíháme, kolikrát 3 ryby na prutu najednou. Je to opravdu masakr.
Na 19. místě Ulrich Poprštajn Pokorný 60,63.